Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videu, hraj si se mnou hračky pro děti. Lidičky, dneska to bude zase s příšerkou. Ahoj, ahoj. Vy jste mě volali? Já jsem zrovna spal a chtěl jsem svoje keksíky. Jasně, no, ale já pro tebe mám překvápko, příšerko. Sice je to pořádný. Keksy. Příšerko, uklidni se. Keksy, keksy, já chci keksy. To budou určitě nový keksy. S náplní, to by bylo super. Aha, příšerko, to je fakt nápad tohleto. Ale není to to, co pro tebe mám. Keksy s náplní není to překvápko, mám pro tebe něco jiného. Přemýšlej. Nevím, přemýšlím. Asi keksy bych chtěl. Nebo? Shake. Jo, cookie shake. To by se mi líbilo. Já chci cookie shake. Jestli to nedostanu, tak budu fakt smutnej. Tak cookie shake pro tebe taky nemám, ale mám tady něco mnohem lepšího. Běž trošičku na stranu. Tada! Co tomu říkáš? Příšerka v podobě polštáře. A? Tak co tomu říkáš? No tak. Řekni něco. Já jsem nadšenej. To je super, super, super. Nejlepší nápad. Fakt si mi udělala radost. Seš nejlepší. Tak to mám radost, že jsem tě teda takhle krásně překvapila. Tenhle polštář je prostě super. Super. No tak já ti ho teď představím. Já ti nechci dát pusu, ale já ti asi... No tak děkuji, děkuji. Radši se vyjádří prosím tě k tomu polštáři. Co tomu říkáš? Já bych řekla, že vypadá stejně jako ty. Sice nemá klobouček jako ty. No ale to dám takhle dál, abyste mohli vidět i vy obrazovky. Tak, příšerko. Takže mně se to líbí fakt moc. Je to, šahni si, je to fakt strašně... Ano, chlupaté. No. Takže opravdu je to měkoučké. Já jsem chlupatý. No, takže obrovský oči jako ty. Já nemám velký. Ty jsou malý. Jako u srnečky. No nevím, no jestli jsou tak malí. Tak příšerko, hele, dost, jo? To je můj polštář. No jasně, tvůj polštář, ale já to chci teďkom lidem ukázat. Dobře, dobře. Fajn. Tak ukazuj. No, takže já ti ukážu, co se s tím dá všechno dělat. Tvoje pusa se dá otevřít a mrkej na to. Keksík! Wow. Tak to je super. To je pecka. Ten keks se mi líbí. Strašně moc. To je lepší než jíst keksy. Super. Tak jsem ráda, že ti to líbí. A tenhle ten keks můžeš otevřít. A něco si tam schovat. Sám se tam neschováš sice, ale... Můžeš tam schovat nějakou drobnost a pak zavřít celou pusu. Tak co tomu říkáš? Já skoro budu brečet. To je tak krásný. Moc hezký. Tak to mě teda mrzí, že jsem tě skoro rozplakala, ale... Já se budu mazlit s polštářem. Napište, co tomu říkáte. Já teď přemýšlím, kde jsem to koupila, myslím, že to bylo z Amazonu, takže... Super. Lidičky, tak víte, odkud to je? A ten polštář je nej, čau. Takže lidi, co tomu říkáte, líbí se vám ten polštář, nebo nelíbí? Palec dolů, nebo nahoru? Já jsem z toho nadšená, mně se to líbí a těším se příště.